Aktivní požární hlídka na Chrudimské pouti se zřizuje z důvodu konání akce s větším počtem osob, takže působí preventivně, ale její další úkol spočívá v tom, že v případě nějaké nečekané mimořádné události na Chrudimské pouti je připravena provést zásah, provést hasební zásah například hasicím přístrojem a přivolat posilovou jednotku požární ochrany a uvolnit prostor pro její příjezd. Dále může spolupracovat s Českým červeným křížem, pokud dojde k nějakému zranění, tak tu samou práci pomůže Českému červenému kříži například při příjezdu sanitky a podobně. V případě potřeby lze chrudimské hasiče kontaktovat buď to osobním kontaktem přímo na pouti, nahlásit jim událost, anebo nahlásit událost komukoliv, například městské policii, a my se potom mezi sebou spojíme. Případně pokud občan uvidí nějakou mimořádnou událost, tak ať kontaktuje tísnou linku 150 nebo 112. Že sloužit budeme celou chrudimskou pouť v pátek od 15 hodin do 24 hodin a v sobotu a v neděli od 8 do 24 hodin nepřetržitě. Požární hlídek se zúčastní celkem 15 hasičů. V pátek se zúčastní 3 členové z chrudimské jednotky, v sobotu zajistí pouť také chrudimská jednotka a v neděli zajistí požární hlídky jednotka z Markovic, 3 členové a 3 členové z Topola.